Na letošním podzimním sympóziu Gartner's IT Expo zaznělo od analytiků několik trendů pro oblast strategických technologií. Za strategické technologie analytici považují ty technologie, které jsou vhodné pro adopci širším počtem koncových zákazníků, anebo jsou to technologie, které, pokud se firma rozhodne adoptovat, přinesou konkurenční výhodu. Mezi tyto technologie pro následující rok tedy patří primárně věci spojené s mobilním computingem a s mobilními aplikacemi. Tedy jedná se primárně o využívání různých tabletů, jedná se o využívání mobilních aplikací, které nově budou třeba respektovat trendy ovládání hlasem, ovládání pomocí gesty. Samozřejmě analytici také vidí rostoucí význam takzvaného context-aware computingu, který pracuje s informacemi o lokalitě uživatele a komponuje do sebe informace o osobních preferencích nebo například o oblíbených obchodech v okolí. Takže výzvou IT bude naučit se získávat informace potom z těchto mobilních aplikací. Mezi další klíčové strategie budou patřit nízkoenergetické servery. Dále to budou technologie pomáhající řídit velké množství nestrukturovaných dat, či analytické nástroje právě umějící zpracovat data nikoliv jenom offline, ale nově také v onlineové podobě. Nikoliv posledním trendem, ale důležitým trendem je také cloud computing, který je momentálně na vrcholu očekávání z pohledu analytiků. Nicméně velcí dodavatelé připravují a vlastně propagují platformy pro právě vznik cloudových služeb a jejich využívání.